absolvoval s mírnou chybou překážku. Dále potom s odstupem zbytek pole, to vede s mírným náskokem Kasper, dále potom Ringmaster a trojice Gilbert, Retrebel a Schmitry. Pole uzavírá trojice Cotillret, Manol a Ecological Dream. V polovině levého oblouku u letiště je v čele dostihu Nordre Limit, jasně v čele. S velkým náskokem bude za malý okamžik jako první zabíhat za lesík. Na druhém místě s náskokem Kasper a dále vyrovnané pole, které v tuto chvíli vede Tankmaster, dále Retrebel a Schmitry. Následuje Manol, Ecological Dream a Cotill Red pole uzavírá. Koně máme tedy za lesíkem, tam osamucen cválá na vedoucí pozici Nordrelevind v tréninku Pavla Tumy s jockeym Janem Faltejskem. V tuto chvíli Nordrelevind za lesem absolvoval protěnou překážku Kasper a zbytek pole Ringmaster, Retrebel a Gilbert, následuje Ecological Dream a Schmitry. Za malý okamžik bychom měli vidět vedoucího koně v reálu a jejím Nordrelevind. Nordrelevind a jockey Jan Faltejsek, dále potom Kasper, následuje Ringmaster, Retrebel, Gilbert a Ecological Dream, Schmitry, Manol a Cotill Red pole uzavírá. Tak stále žádná zásadní změna, ale zdá se, že vedoucí kuň pomalu ztrácí svůj velký náskok. Kasper se pomalu snaží dotáhnout na vedoucího koně, kterým je Nordrelevind. Nordrelevind a Kasper a Retrebel se dotahuje, je na třetí pozici. Koně máme v závěrečném oblouku před cílovou rovinou a možná to bude ještě velice dramatické. Stále Nordrelevind, Kasper na druhém místě, Retrebel třetí. Dále Ringmaster. Snažit se bude určitě i Gilbert s Františkem Kovačíkem, dále Cotill Red, Schmitry a Ecological Dream, Manol pole uzavírá, koně zatočili do prostoru cílové roviny, poslední protěná překážka, tam došlo ke kolizi mezi Kasperem a Nordrelevind, ale Kasper při bariéře přešel do vedení, dále Nordrelevind a ještě se nevzdává Retrebel, tak kdo to z této trojice bude? Josef Váňa mladší ještě pobízí Ringmastera a bude se snažit zautočit, ale pravděpodobně na vedoucí místo to stačit nebude. A Kasper s Michalem Kubíkem v tomto dostihu vítězí. Kasper první, na druhém místě nakonec Retrebel, třetí Nordrelevind, na čtvrté pozici Ringmaster a pátý dokončí dostih Schmitry. Na dalších místech probíhají cílem Cotill Red, Manol a Ecological Dream.